Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u vysílání Studia Lípa Praha, Svobodného rádia. A dnes máme před sebou pořad speciál, který bude věnován velmi důležitému tématu, a tím je zpráva o extremismu ministerstva vnitra. Článek na toto téma vyšel dnes na serveru Outsider Media a posuďte sami, jak dalece jsou informace v něm obsažené, důležité, ba alarmující. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Zpráva o extremismu ministerstva vnitra. V roce 2019 došlo oproti roku 2018 k poklesu počtu stíhaných a obžalovaných osob pro trestné činy spáchané z rasových, národnostních a jiných nenávistných pohnutek. Z těchto pohnutek nebyl v roce 2019 nikdo zavražděn. Ministerstvo vnitra na svých stránkách zveřejnilo svoji každoroční zprávu o projevech extremismu a předsudečné nenávisti na území České republiky v roce 2019. Zpráva byla projednána a vzata na vědomí vládou České republiky dne 13. července 2020. Současně s vyhodnocením plnění koncepce boje proti projevům extremismu a předsudečné nenávisti v roce 2019 a koncepcí boje proti projevům extremismu a předsudečné nenávisti pro rok 2020. Tady na všechny tyto koncepce jsou, nebo na obě tyto koncepce jsou zde uvedené odkazy. V závorce usnesení vlády číslo 730/2020 z 10 přítomných členů vlády zde hlasovalo pro 10. Co chápou, či mají chápat pod pojmem extremismus vládní úředníci, je vysvětleno zde. Co se týče pojmu předsudečná nenávist, vysvětluje ji následující citace ze strany 5 předmětné zprávy. Tak nejprve se podíváme na ten odkaz, kde je vysvětleno, co je extremismus, a potom se vrátíme zpátky k tomu článku na Outsider médiích a podíváme se na předsudečnou nenávist. Takže ministerstvo vnitra vysvětluje, co je extremismus. Najdete to na stránkách ministerstva vnitra České republiky mvcr.cz. Co je extremismus? Vymezení pojmů. Extremismus je pojem velmi nejednoznačný. Pojí se k němu celá řada definicí. Ministerstvo vnitra využívá ve své koncepční činnosti tuto pracovní definici. Pojmem extremismus jsou označovány vyhraněné ideologické postoje, které vybočují z ústavních zákonných norem, vyznačují se prvky netolerance a útočí proti základním demokratickým ústavním principům, jak jsou definovány v českém ústavním pořádku. Mezi tyto principy patří úcta k právům a svobodám člověka a občana, článek 1 ústavy, svrchovaný, jednotný a demokratický právní stát, článek 1 ústavy, nezměnitelnost podstatných náležitostí demokratického právního státu, článek 9 odstavec 2 ústavy, svrchovanost lidu, článek 2 ústavy, volná soutěž politických stran respektujících základní demokratické principy a odmítajících násilí jako prostředek k prosazování svých zájmů, článek 5 ústavy. Ochrana menšin při rozhodování většiny, to je článek 6 ústavy. Dále, svoboda a rovnost lidí v důstojnosti a právech, nezadatelnost, nescizitelnost, nepromlčitelnost a nezrušitelnost základních práv a svobod bez rozdílu pohlaví, rasy, barvy pleti, jazyka, víry a náboženství, politického nebo jiného smýšlení, národního a sociálního původu, příslušnosti k národnosti nebo etnické menšině,
majetku, rodu nebo jiného postavení. Článek 1 a 3 Listiny základních práv a svobod. Extrémistické postoje jsou způsobilé přejít v aktivity, které působí, ať již přímo nebo v dlouhodobém důsledku, destruktivně nastávající demokratický politicko-ekonomický systém. To znamená, snaží se nahradit demokratický systém systémem nedemokratickým, v závorce totalitním nebo autoritářským režimem, diktaturou, anarchií. Tímto typem aktivit se zabývá Bezpečnostní informační služba na základě zákona číslo 153/1994 sbírky. Zpráva tedy vychází z jednotného pojetí extremismu jako podhoubí aktivit zaměřených proti ústavnímu zřízení a jím chráněným hodnotám. Extremismus obvykle používá tyto instrumenty: historický revizionismus, sociální demagogii, aktivismus, podporu verbálního až fyzického násilí vůči oponentům a vůči a priori definovaným sociálním skupinám a konspirativní teorii. Přátelé tady přímo popisují to, co dělají oni sami. To je neuvěřitelné. Nicméně bude to využíváno proti lidem, kteří naopak hájí skutečná práva občanů a to všechno, co jsme zmiňovali. Například historický revizionismus provádí Česká televize a řada představitelů politických stran už velmi dlouhou dobu. A nejen oni, samozřejmě i pracovníci různých institucí, neziskových organizací, vysokých škol, možná i středních a tak dále. Sociální demagogii přesně provádí vládnoucí věrchuška a celá ta mašinérie, celá ta struktura, která je pod ní. Verbálního až fyzického násilí vůči oponentům se můžete dočkat právě opět například v České televizi a v jiných médiích, která hlásají jedinou jim určenou pravdu, takže kdokoliv tam sdělí jiný názor, tak je okamžitě verbálně napaden. A tak bych mohla pokračovat. Čili přesně to, co je zde definováno, bude používáno a je už používáno vůči lidem, kteří tímto způsobem nejednají, kteří se snaží vyjadřovat objektivní stanoviska nebo i třeba své názory, ale založené na faktech, aniž by chtěli někoho jiného napadat. Tak proti nim budou používat tato ustanovení a na nich založenou tuto definici, která ale přitom přesně charakterizuje jednání těch, kteří bojují takzvaně proti extremismu nebo proti takzvanému extremismu. To je neuvěřitelné. Černá je bílá, bílá je černá, pravda je lež a naopak. Tady vidíme, že jsme se ocitli uprostřed románu 1984 George Orwella, akorát s tím, že je to ještě horší, protože on si tehdy nedokázal představit takové sledovací metody, jaké máme nyní. Jinak si myslím, že je to úplně přesně to, co tam bylo popisováno. Za chvíli se lidé budou bát spolu vůbec hovořit. Ostatně jsou zde úspěšné, bohužel, pokusy o to lidi od sebe co nejvíce izolovat. Pokračujeme v tom výkladu ministerstva vnitra, co je to extremismus. Tak, kde jsme to skončili? U těch konspiračních teorií. Ve světové politologické literatuře se obvykle rozlišuje extremismus levicový a pravicový a dále náboženský, ekologický a v některých případech národnostní.
v závorce regionalistický. Poslední tři formy extremismu se v České republice vyskytují jen ojediněle, nebo vůbec ne, mají na mysli ten náboženský, ekologický a národnostní. Výklad se proto hlavně zaměřuje na extremisty pravicové, v závorce inspirované a používající v první řadě nacionální, rasovou, etnickou zášť, sympatizující s historickým fašismem nebo nacismem, a levicové, motivované především záští sociální, třídní, antikulturní, sympatizující s historickým komunismem nebo anarchismem. Přestože v ideálním pravolevém modelu jsou levicový a pravicový extremismus protipóly, realita je komplikovanější, neboť svoji roli hraje sociálně, kulturní a historický kontext, na jehož pozadí se projevy těchto ideálních typů manifestují. To vede k tomu, že se tyto protipóly mohou projevovat v jednotlivých oblastech protiústavního konání s velmi rozdílnou intenzitou i k různě citlivému vnímání společenské nebezpečnosti těchto protipólů. V právu není pojem extremismus nijak definován. Zejména v souvislosti s rasově motivovanou trestnou činností se můžeme setkat s pojmem extremistická trestná činnost nebo trestná činnost s extremistickým podtextem. Pod tímto pojmem ministerstvo vnitra rozumí ty formy trestné činnosti, o nichž je důvod se domnívat, že byly extremistickými postoji motivovány nebo ovlivněny. Alternativně lze v řadě případů používat i pojmu kriminalita motivovaná rasovou, národnostní nebo jinou sociální nenávistí. Jde o jednání, které naplňuje znaky skutkové podstaty trestného činu nebo přestupku a jeho pohnutkou je a priori nenávist, vyplývající z příslušnosti adresáta útoku k rase, národnosti, náboženství, třídě či jiné sociální skupině, přičemž specifickým typem zařaditelným do této kategorie kriminality jsou také útoky proti symbolům či představitelům existujícího společenského systému. Jsou-li motivovaná a priori nenávistí vůči němu. V praxi se může jednat především o následující trestné činy. Obecné ohrožení, násilí proti skupině obyvatel a proti jednotlivci, hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob, podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod, výtržnictví, vražda, ublížení na zdraví, omezování osobní svobody, vydírání, omezování svobody vyznání, porušování domovní svobody, porušování svobody sdružování a shromažďování, poškozování cizí věci, genocidium, založení, podpora a propagace hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka, projev sympatií k hnutí směřujícímu k potlačení práv a svobod člověka, popírání, zpochybňování a schvalování a ospravedlňování genocidia a perzekuce obyvatelstva, to je poslední trestný čin. Vymezení extremismu se věnuje i celá řada dokumentů Rady Evropy. No to jsme si oddychli, vážení přátelé, že? To je dobře, že je tak skvěle prostřednictvím tohoto orgánu o nás, o všechny postaráno, abychom čirou náhodou nebyli perzekuováni nebo nestali se oběťmi extremismu, kterými už dávno jsme, protože všechny instituce v současné době jednají s občany přesně v souladu s tou uvedenou definicí, čili jednají extremisticky podle vlastní definice. Vracíme se zpátky na stránky serveru outsidermedia.cz, kde jsme dospěli k definici pojmu předsudečná nenávist. Tuto definici vysvětluje
Následující citace ze strany 5 předmětné zprávy, tedy té zprávy o extremismu ministerstva vnitra. Ale pozor, já jsem ještě pohledala na stránkách ministerstva vnitra, protože mě napadlo, jestli se nějak změnil v poslední době název té výroční zprávy. A ano, změnil se. Do roku 2017 název byl Zpráva o extremismu na území České republiky v roce 2017. Ale od roku 2018 název zprávy zní Zpráva o projevech extremismu a předsudečné nenávisti na území České republiky v roce 2018. A tím samým názvem je opatřena i zpráva za rok 2019, takže v názvu nám k extremismu přibyl nebo přibyla ještě předsudečná nenávist. To jsme se rozvinuli a posunuli kupředu, ani nevím, jestli levá, pravá nebo co vlastně, ale tady je asi nejdůležitější, kam to všechno směřuje. Jdeme na tu předsudečnou nenávist konečně. Zpráva vedle pojmu extremismu zpracuje s označením projevy předsudečné nenávisti. Reaguje tím na fakt, že vliv tradičních extremistických subjektů slábne a jejich rétoriku a aktivity postupně přebírají jiné subjekty, které nelze jednoznačně označit za extremistické. Projevy předsudečné nenávisti označují jednání, které je motivováno nesnášenlivostí a společenskými předsudky vůči určité skupině obyvatel. Zpravidla se jedná o skupiny definované rasou, národností, etnicitou, náboženstvím, sexuální orientací, politickým nebo jiným smýšlením, sociálním původem a podobně. Nemusí se jednat o skutečnou příslušnost k určité skupině, ale i o příslušnost domnělou. Například je-li osoba mylně považována pro tmavší pleť za Róma, ale ve skutečnosti není Róm. Takové projevy nemusí nutně naplňovat skutkovou podstatu některého z trestných činů. Může se jednat o fyzické násilí, slovní útoky či užívání urážlivé symboliky. Projevy předsudečné nenávisti se liší od extremistických zejména tím, že nemusí být spojeny s některou z totalitních ideologií. Osoby, které se jich dopouštějí, nemusí být nutně členové či příznivci extremistických hnutí. Rovněž u nich absentuje jasné volání po svržení systému pluralitní demokracie a jeho nahrazení systémem totalitním. Rizika projevů předsudečné nenávisti jsou v řadě oblastí podobná s riziky, která představují extrémisté. Níže jsou tato rizika popsána. Subjekty, které se jich dopouštějí, neusilují o okamžité zničení demokratického systému, ale postupně ho oslabují. Nerespektují koncept základních lidských práv. Podněcují k nenávistným aktivitám další osoby, šíří strach ve společnosti. No přátelé, tedy nezlobte se na mě, ale opět přesně toto činí už několik měsíců a raději nebudu říkat, kdo a co mám na mysli, že je využíváno k šíření strachu. A není to jen korona, ono je to rovněž šíření definice předsudečné nenávisti a vůbec všech těch informací o tom, jak lidé, kteří kvůli vlastnímu názoru jsou popotahováni nebo trestně stíháni, protože to všechno má za cíl lidi zastrašit a zavřít jim ústa do té doby, dokud ještě mohou mluvit.
s nějakou další lidskou bytostí, až budeme mluvit pouze po telefonu, tak nám asi ty telefony budou vypínat, nebo já nevím, co budou dělat, a posléze nám možná místo roušek ústa rovnou zašijí a bude pokoj. Vracím se zase zpátky, čili dále se to týká subjektů, které se dopouštějí štěpení společnosti, tedy štěpí společnost, vyvolávají v ní antagonismy, zlehčují osudy obětí totalitních režimů a obětí nenávistně motivované trestné činnosti. Při komunikaci s veřejností využívají dezinformace a konspirační teorie. Stávají se nástrojem vlivového působení zemí a skupin, která nerespektují principy, asi mají na mysli tedy skupiny, takže které nerespektují principy pluralitní demokracie. Podtitulek: záhadný únik z ministerstva vnitra. Celá věc by kolem naší redakce prošla bez většího rozruchu, kdyby ovšem o této zprávě už 4. července obsáhle nereferovala vybraná česká média. A protože se článek publikovaný ČTK, zase je zde uveden odkaz, 4.7. v 9.30 a poté dalšími médii, například iDnes 4.7.11.19 a Forum 24, sice na tuto zprávu odvolával, ale její plný text nebyl nikde k dohledání. Obrátil jsem se nejprve na ministra vnitra Hamáčka na jeho twitterovém účtu, zda se jedná o nějakou novou komunikační strategii jeho ministerstva. V závorce bez reakce a poté o vysvětlení na tiskový odbor ministerstva vnitra. Hana Malá z tiskového odboru ministerstva vnitra České republiky mi na můj dotaz 7. července sdělila, že zpráva o projevech extremismu na území České republiky v roce 2019 bude po projednání vládou standardně zveřejněna na webových stránkách ministerstva vnitra. To mě vyprovokovalo k dalšímu dotazu. Znamená to tedy, že ČTK a po ní některá média šíří neúplnou verzi zprávy, která nebyla schválena vládou? Je tato vládou neschválená verze určena pro veřejnost? Jedná se o standardní postup nebo o únik informací? A protože odpověď nepřicházela, zeptal jsem se paní Malé telefonicky a ona mi na mé dotazy odpověděla, že zpráva do schválení vládou není veřejná, nebyla médiím poskytnuta oficiální cestou a že podle ní unikla do médií od někoho, kdo má přístup do neveřejné elektronické aplikace pro vládní dokumenty eKLEP, se jmenuje ta aplikace a zase je zde uveden odkaz. Obrátil jsem se tedy s dotazem na ČTK a výsledkem mé komunikace s Janem Vavrušákem, šéf-editorem ČTK, byly tyto závěry. Článek Vnitro. Šíření nenávisti přestalo být doménou tradiční pravice, vytvořila ČTK na základě neveřejné, leč neutajované zprávy ministerstva vnitra. Zdroj úniku z ministerstva vnitra mi pak Vavrušák s poukazem na ústavní právo chránit své zdroje odmítl sdělit, z čehož a též z vyjádření ministerstva vnitra se dá vyvodit, že ČTK zprávu nezískala oficiální cestou. Zpráva byla neveřejná, a to z toho důvodu, že ještě nebyla projednána vládou. V článku tato informace nebyla uvedena, protože ji podle vyjádření Jana Vavrušáka její autor či autoři nepovažovali za důležitou. Pan Vavrušák mi též sdělil, že ČTK za poskytnutí textu zprávy svému zdroji neposkytla žádnou protislužbu ani hmotné plnění. ČTK článek
Vnitro, šíření nenávisti přestalo být doménou tradiční pravice, zveřejnila v českých novinách 4.7. a na komerční bázi poskytla klientům svého zpravodajského serveru, tedy servisu, z nichž někteří, například iDnes nebo Blesk, uvedli ČTK jako spoluautory a jiní ji zveřejnili s uvedením autora, například Novinky nebo Seznam zprávy. Zvláštní přístup zvolilo Fórum 24, jež ji na počátku zveřejnilo bez uvedení autorství a zdroje, tedy ČTK. Ponechám na zvídavých čtenářích, aby porovnali obsah článku od ČTK s plným zněním zprávy ministerstva vnitra a posoudili, nakolik je výstižný. Za sebe však mohu napsat, že příliš nechápu smysl úniku a následného zveřejnění článku o v tu chvíli vládou neschválené a veřejnosti nedostupné zprávě. Jediné, co mě v této souvislosti napadá, je spekulace, že jde o zvláštní způsob, jak zprávu vhodně v uvozovkách orámovat a použít ve vnitropolitickém boji. Proti této spekulaci však stojí ta skutečnost, že samotné schválení a zveřejnění zprávy prošlo bez jakéhokoliv zájmu médií. A možná je to tak i dobře, jak se pokusím vysvětlit v následující analýze. Podtitulek: Forma zprávy. Zpráva má celkem 31 stran, 28 stran po odečtení titulních stran a obsahu a je členěna do 5 kapitol. Úvod a vymezení základních pojmů má 3 strany, vlastní zpráva necelých 9 stran, zbytek zabírá popis v uvozovkách soudních rozhodnutí a jiných zajímavých případů 5 stran a statistiky 11 stran. Zpráva obsahuje 1 graf a 10 neočíslovaných tabulek. Formální úprava zprávy je lajdácká. Tabulky mají nejednotný styl, jsou nepřehledné, špatně formátované a jsou rozděleny stránkováním. Od strany 28 je použit jiný font písma. Ve zprávě není uveden odkaz na zákonnou normu, podle níž bylo ministerstvu vnitra zadáno její zpracování vládou České republiky, pouze odkaz na příslušné usnesení vlády ČR z loňského roku. V úvodu zprávy jsou uvedeny instituce, které dodaly podkladové materiály. Jedná se o zpravodajské služby, konkrétně je zmíněna BIS, dále Policii ČR, konkrétně jsou zmíněna Krajská ředitelství Policie ČR a Národní centrála proti organizovanému zločinu. Dále Ministerstvo spravedlnosti, konkrétně je zmíněna Probační a mediační služba České republiky, potom Ministerstvo obrany a nakonec Nejvyšší státní zastupitelství. Ve zprávě nejsou uvedeni její autoři ani člověk zodpovědný za její obsah. Jako zpracovatel zprávy je uvedeno ministerstvo vnitra, z čehož vyvozuji, že osobou zodpovědnou za výslednou podobu zprávy je ministr vnitra Jan Hamáček. Podle mého názoru toto také svědčí o naprostém úpadku naší státnosti, která pomalu, ale jistě přestává existovat, jak jsme o tom hovořili minulý týden a dnes asi budeme ještě hovořit a každopádně si nenechte ujít otázky a odpovědi Valérie Pjakina. V jejich závěrečné čtvrtině je právě toto téma také rozebíráno v souvislosti s žalobou Lichtensteinů na navrácení pozemků. Nemohla jsem si to neuvědomit ve chvíli, kdy čtu, jak lajdácká práce, minimálně po formální stránce, k obsahové se teprve dostaneme, je tolerována naší vládou. Přitom tu zprávu zpracovávají orgány, které by naopak měly ve všem jít příkladem. A zejména jít příkladem z hlediska profesionality.
pokračujeme v článku pod titulek Obsah zprávy. Při analýze obsahu zprávy jsem použil metodu čtení odzadu, tedy nejprve jsem vyhodnotil přiložené statistiky, poté soudní rozhodnutí a nakonec jsem zkoumal, nakolik je v uvozovkách jádro zprávy v souladu s uvedenými statistikami a soudní praxí. Podtitulek Co vyplývá z přiložených statistik? V roce 2019 bylo podle probačního rejstříku v ČR spácháno 54 trestných činů s extremistickým podtextem, což jsou 2 promile z více než 25 tisíc v tomto roce spáchaných trestných činů. Meziročně zůstává podíl případů s extremistickým podtextem od roku 2015 na stejné úrovni. Strana 31 zprávy. V roce 2019 došlo oproti roku 2018 k poklesu počtu stíhaných a obžalovaných osob pro trestné činy spáchané z rasových, národnostních a jiných nenávistných pohnutek. Z těchto pohnutek nebyl v roce 2019 nikdo zavražděn. Dále obžalováno pro tyto trestné činy, včetně podaných návrhů na potrestání, bylo v roce 2019 celkem 144 osob, tedy o 15 i méně než v roce 2018, strana 29. Dále podíl stíhaných osob plus zkrácené přípravné řízení za trestné činy spáchané z rasové, národnostní a jiné nenávistné pohnutky k celkovému počtu stíhaných osob plus zkrácené přípravné řízení činil žádná celá 203%, takže 203 000%, strana 28. Za trestné činy s extremistickým podtextem bylo včera v roce 2019 odsouzeno 49 osob, z nichž 3 osobám byl uložen nepodmíněný trest odnětí svobody, 36 osobám podmíněný trest odnětí svobody a 1 osobě trest obecně prospěšných prací. Tento počet představuje pouze žádná celá 0,88%, takže 88 000%, čili promile, z celkového počtu pravomocně odsouzených v tomto roce. Tyto údaje najdeme na stranách 26 až 28. Policie České republiky v roce 2019 evidovala 170 a objasnila 96 trestných činů s nenávistným podtextem a v této souvislosti stíhala a vyšetřovala 122 osob. Počet evidovaných trestných činů s nenávistným podtextem oproti roku 2018 klesl o 9. Podíl tzv. Nenávistných trestných činů na celkové kriminalitě byl žádná celá 0,9%, takže 0,9%. Podtitulek Významná soudní rozhodnutí a jiné zajímavé případy. V této části jsou popsána 3 soudní rozhodnutí a 10 v uvozovkách významných či typických případů ze soudní praxe. Prvním judikátem bylo rozhodnutí Ústavního soudu, který v podstatě rozhodl, že každý, kdo se bude cítit jako poškozený v uvozovkách trestným činem z nenávisti, má právo se jako takový soudu zúčastnit. Druhým zmíněným soudním rozhodnutím bylo usnesení Nejvyššího soudu, že přečin podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod je dokonán již projevem, jehož obsahem je podněcování. Třetím judikátem bylo usnesení Nejvyššího soudu, kterým potvrdil rozhodnutí nižších instancí u odsouzeného za popírání holokaustu.
Pro zprávu je typické, že nebyly uvedeny podle mého názoru mnohem významnější judikáty. Tím prvním je kauza Hotel Briony, o níž jsem podrobně psal v článku Xenofobie pro lepší lidi a v níž dal ústavní soud za pravdu hoteliérovi, jenž podmiňoval ubytování hostů z Ruské federace podpisem deklarace odsuzující ruskou anexi Krymu. Druhým je mediálně známá kauza vydavatele knihy Základy Tauhídu, v níž nejvyšší soud zamítl odvolání státního zástupce proti osvobozujícímu rozsudku. Třetím je též mediálně známá kauza vydání knihy Adolf Hitler Projevy, v němž nejvyšší soud odmítl dovolání nejvyššího státního zástupce proti zprošťujícím rozsudkům vydavatelů této knihy. Co se týče v uvozovkách významných a typických případů ze soudní praxe, drtivá většina uvedených případů se týkala přečinů spáchaných nějakým urážlivým či k násilí vyzývajícím výrokem na sociálních sítích, za něž soudy udělovaly podmínečné tresty, podmínečné zastavení trestního řízení či peněžitou pokutu. Pokud by vás však zajímalo, který případ či případy byly tak závažné, že za ně soud udělil nepodmíněné tresty odnětí svobody, tak si o nich v této kapitole zprávy nepřečtete. Podtitulek v uvozovkách Jádro zprávy. Jádro zprávy nelogicky začíná přibližně jednostránkovým v uvozovkách shrnutím. Možná autoři ze soucitu se čtenáři předpokládali, že po jeho přečtení už nikdo nebude chtít ztrácet čas čtením dalšího obsahu. Celý text začíná tučně vytištěným v uvozovkách jádrem jádra. Cituji. Šíření nenávisti přestalo být doménou pouze tradičních extrémistů. Velice účinně je doplnili populistické xenofobní skupiny, dezinformační média, méně výrazně pak domobranecké subjekty. Bylo možné sledovat další polarizaci společnosti a další vyostřování animozit. Zejména ve virtuálním prostředí docházelo k nárůstu agresivity a vulgarity nenávisti. Sdělení. Terčem útoků a výhrůžek je stále širší spektrum společenských skupin. Tento trend reflektovaly i orgány činné v trestním řízení. Jsou registrována společenství, jejich členové naprosto důvěřují dezinformačním médiím a odmítají jakékoliv jiné informace. Tento stav nahrává možné radikalizaci jednotlivců i skupin. Zkušenosti z jiných evropských zemí ukazují, že je bezpodmínečně nutné, aby nejen orgány činné v trestním řízení věnovaly šíření nenávisti zvýšenou pozornost. Existují důvodné obavy z přerůstání nepřátelství na internetu ve fyzické násilí. Zároveň jsou stále častěji registrovány vzkazy určitých společenských skupin, že se jejich členové některými projevy nenávisti cítí intenzivně ohroženi. Šíření nenávisti k jiným společenským skupinám přesně zapadá do scénářů vlivových operací jiných zemí namířených proti České republice. Můj osobní dojem je, že ono v uvozovkách shrnutí souvisí s celým dalším obsahem zprávy jen velmi volně a pokusím se ve svém vlastním závěru vysvětlit proč. Dále je obsah opět bez jakékoliv logiky členěn do těchto kapitol. Pravicoví extrémisté, cirka jedna strana, projevy předsudečné nenávisti, necelé dvě strany, paramilitární a domobranecké skupiny, dvě třetina strany, anarchistická scéna, dvě třetiny strany, dogmatičtí komunisté, polovina strany, média šířící nenávistné předsudky, necelá jedna strana, nábožensky motivovaný extrémismus, jedna strana, další relevantní události související s extrémismem a terorismem, jedna strana. Podtitulek, které subjekty byly ve zprávě zmíněny a v jakém kontextu?
Národní a sociální fronta pořádá setkání a koncerty White Power kapel. Pomalovala pomníky rudoarmějců. Dále, neonacistický web White Media, který dlouhodobě vedl databázi ideologických nepřátel, byl znepřístupněn americkou hostingovou společností. Dále, dělnická strana sociální spravedlnosti ztratila po odchodu několika neonacistických aktivistů na svém významu a neuspěla ve volbách do Evropského parlamentu. Tomáš Vandas, její předseda, uspořádal v uvozovkách vlastenecké setkání v Příčovech. No přátelé, to si snad dělají legraci? To zpracovala Biska? Biska neví, že to setkání organizoval někdo úplně jiný a že tam Tomáš Vandas byl jenom jako soukromá osoba? Tedy já mám někdy pocit, že si z nás ty takzvané orgány dělají snad srandu. Promiňte mi, že používám ten mírně obhroublý výraz. Srandu, to už se nedá říct legraci. A toto platíme, když tedy pominu, co je cílem všech těchto aktivit. Tak ještě jednou to přečtu, jestli jsem se snad nespletla a neměla jsem vlčí mlhu. Ještě jednou, Tomáš Vandas, její předseda DSSS, uspořádal vlastenecké setkání v Příčovech, je myšleno to loňské, které hostilo protiislámské aktivisty, zástupce domobran či novináře z dezinformačních médií. Dělnická mládež, mládežnická organizace této strany, se pokusila zaujmout svými hlídkami. Dále, národní demokracie, které se podle zprávy ministerstva vnitra příliš nedařilo a neuspěla ani ve volbách do Evropského parlamentu. Dále je ve zprávě zmíněn Jaromír Balda, který byl pravomocně odsouzen za teroristický čin a vyhrožování teroristickým trestným činem, který spáchal v roce 2017, kdy ve dvou případech pokácel stromy na železniční trať ve středních Čechách s cílem vykolejit vlak. Dále hnutí Svoboda a přímá demokracie čelilo vnitřním neschodám, rozpustilo svoji severomoravskou organizaci a mělo roztržku s konspiračním webem Aeronet. Dříve zmiňovaný Jaromír Balda byl ve zprávě uveden jako příznivec SPD. Dále Mostečané Mostu. Volební sdružení před komunálními volbami nebylo odsouzeno ústavním soudem za kontroverzní kampaň. US ve svém nálezu označil jeho působení na nejnižší pudy voličů z morálního i společenského hlediska za zavržení hodné. Dále českoslovenští vojáci v záloze za mír, národní domobrana a zemská domobrana dlouhodobě vyjadřují podporu Ruské federaci, zejména pak v rámci sporů s Ukrajinou. Někteří jejich členové jsou zastánci a šiřiteli různých konspiračních teorií. Zemská domobrana ukončila činnost. Dále antifašistická akce ukončila činnost. Antifašistická federace, kolektiv 115 či anarchist Black Cross spíše stagnovali a nedokázali vystoupit z prostředí své subkultury. Skvoterské hnutí bylo významně zasaženo vyklizením autonomního sociálního centra Klinika a následným vymáháním škod ze strany exekutora. Dále pět aktivistů v kauze Fénix 2 čelilo obžalobě z trestného činu založení, podpory a propagace hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka. Lukáš Borl pak ještě obžalobě z trestných činů poškození cizí věci, vydírání a padělání a pozměnění veřejné listiny. Dále aktivistka Markéta Juřicová dostala od obvodního soudu v Karviné dvouměsíční podmíněný trest s roční zkušební dobou za transparent s nápisem Fuck Gender. Přátelé, promiňte, ale
To není k smíchu, to je opravdu, já už ani nevím k čemu. To je zpráva ministerstva vnitra, kterou schvalovala vláda. Uvědomme si to. Takže ta paní aktivistka Markéta Juřicová byla odsouzená za transparent s nápisem Fuck gender, take the Molotov, burn the police. Já tedy nevím, jestli jsem se směla zasmát u toho, no, asi ne. A ten transparent nesla v průvodu Prague Pride v roce 2018. To se tedy opravdu divím, ale jak je vidět, tak bedlivému oku bisky neunikla. Samozřejmě, že ty výzvy vem Molotova a zapal policisty nebo policii, tak to v žádném případě není možné schvalovat. Ovšem ta anglická sprosťárna Fuck gender musela vyznívat poněkud zvláštně v pochodu Prague Pride. Pokračujeme. Kdo byl ještě zmíněn ve zprávě? KSČM, jejíž někteří řadoví členové se ztotožňují s názory dogmatických komunistů. Někteří publikující jedinci svým přístupem mohli podporovat vlivové akce Ruské federace. Tak co chtějí? Ta strana přece oficiálně existuje, nikdo její existenci nespochybňuje, nebyla zakázána, nebyla zrušená. Přátelé, chápete to? A ve zprávě uvádějí, že někteří řadoví členové KSČM se ztotožňují s názory dogmatických komunistů. No tak to už opravdu nejsme ani v Kocourkově, to už nejsme ani v 1984, ani v žádné jiné dystopii, to už jsme dosáhli nějakého dalšího levelu, nějaké další úrovně. Asi další úrovně s prominutím debilizace, protože to postrádá jakoukoliv logiku, i když vlastně nepostrádá. Naopak mohou na těchto skutečně nesmyslných, ale pro ně zřejmě smysluplných konstrukcích velice účinně tlačit na komunisty. Sice můžete mít KSČM, ale nesmíte mít dogmatické komunistické názory. Dobrý klacek si vytvořili zase na další skupinu lidí. Pokračujeme. Our Media, vydavatel Parlamentních listů, nepravomocně prohrál spor s webem Forum 24, který je v prosinci 2018 označil za ruskou žumpu. Také se, vážení posluchači, stejně jako já, třesete strachy, jací to extrémisté nás všechny ohrožují v našem státě, a děkujete Bohu za to, že máme tak skvělé organizace, jako například Bezpečnostní informační službu, která nás, nebo jejíž pracovníci nás před těmito hrozbami chrání. Jejich výčet ještě není u konce. Dominik Kobulnický, slovenský konvertita k islámu, byl odsouzen na 6,5 roku vězení za podporu Islámského státu a Kavkazského emirátu. Sámer Šahedach, jeho bratr Omar a Omarova žena Fátima, dříve Kristýna Hudková, kteří byli v mediálně známém případu obvinění a obžalovaní z účasti na teroristické skupině a financování terorismu. Konkrétně se jednalo o islamistickou skupinu Jabhat Fatah al-Sham, fronta dobytí Sýrie. Dále Vladimír Sáňka, který byl definitivně zproštěn obžaloby z trestného činu založení, podpora a propagace hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka, jehož se měl dopustit překladem, vydáním a distribucí knihy Bilala Philipse Základy tauhídu. Jan Silovský, který se v roce 2016 chtěl připojit k Islámskému státu a jemuž zamítli žádost o podmíněné propuštění z trestu.
Dále Leonid Kušnarenko, předseda muslimské obce v Praze, jemuž ústředí muslimských obcí zrušilo členství kvůli kontroverzním výrokům o nutnosti ozbrojování v reakci na teroristický útok proti muslimům na Novém Zélandu. Dále Mohamed Abbas, předseda muslimské unie, který se v jedné internetové televizi prezentoval kontroverzními výroky na adresu žen či homosexuálů a vyvolal tím velmi vyhrocené reakce. Dále Erik Eštu, příslušník armády České republiky, byl obžalován z trestného činu teroristický útok, kterého se měl dopustit svým působením v republikánské gardě Doněcké lidové republiky. Krajský soud v Pardubicích změnil právní kvalifikaci na účast na organizované zločinecké skupině a odsoudil ho k tříletému trestu odnětí svobody s odkladem na 4 roky a ztrátě vojenské hodnosti. Noční vlci, motocyklový klub, který uskutečnil v květnu svou tradiční jízdu mezi Moskvou a Berlínem, jejíž trasa vedla i přes Českou republiku. K těmto motorkářům, jejich činnost je předmětem zájmu bezpečnostních složek nejen evropských zemí, chovají podle zprávy ministerstva vnitra sympatie někteří aktivisté z řad extrémní pravice, dogmatických komunistů, alternativní mediální scény a domobraneckých uskupení. A tímto jsme se dostali k 8 závěrům, které učinil autor článku. A jako autor článku je zde uveden pán se jménem Stan, čili je to pochopitelně přezdívka nebo pseudonym. Tak jdeme na ty závěry. Za prvé, zpráva o projevech extremismu a předsudečné nenávisti na území České republiky v roce 2019 je extrémně nepřehledná. Zpráva je také navíc lajdácky formálně zpracovaná. Celé to na mě činí dojem, že její autoři vystupovali v roli snaživých žáků, kteří se pokoušejí napsat slohovou práci na učitelem zadané téma tak, aby se trefili do jeho názorů. Zpráva evidentně neprošla žádnou vnitřní oponenturou. Byla zřejmě úmyslně strukturována tak, aby ji nikdo nedočetl do konce. Zajímalo by mě, jestli ji některý z těch 10 ministrů, který pro ni a k ní připojené dokumenty hlasoval, vůbec četl. Za druhé, zpráva o projevech extremismu a předsudečné nenávisti na území ČR v roce 2019 je extrémně nekonzistentní. Při komunikaci s ministerstvy vnitra a spravedlnosti jsem zjistil a na webu Česká justice si i potvrdil, že po více než 30 letech od pádu minulého režimu neexistuje žádná centrální evidence trestných činů. Bez této evidence zachycující vývoj jednotlivých trestních případů a jednotné metodiky posuzování a klasifikace trestných činů a přestupků je pak velmi obtížné zpracovat relevantní zprávu nejen o extremismu, ale i o jakémkoliv typu kriminality. Jak může vláda kvalitně rozhodovat na základě takto nekvalitních podkladů? Za třetí, závěry zprávy, zase víme, které, nebudu to už opakovat, jsou v extrémním rozporu s v této zprávě uvedenou judikaturou a statistikami. Ve zprávě chybí, či jsou potlačena důležitá fakta. Naopak obsahuje spoustu nepotřebného balastu. Nebýt přestupků v podobě v uvozovkách nenávistných příspěvků různých pošuků na sociálních sítích není ve zprávě v podstatě o čem psát. Podle mého názoru by jediným správným závěrem bylo, že vzhledem k bagatelnímu dopadu a společenské škodlivosti extremismu v České republice navrhujeme vládě přesunout finanční a lidské kapacity zabývající se tímto tématem na boj s korupcí, hospodářskou kriminalitou, organizovaným zločinem a násilnou trestnou činností. Naprostý souhlas.
z analýzy té zprávy jasně vyplývá, že se zde vyhazují peníze z okna. Za čtvrté, zpráva o projevech extremismu a předsudečné nenávisti na území ČR v roce 2019 je extrémně spolitizovaná. Jsou v ní jako v uvozovkách extremistické uvedeny legální subjekty, média, spolky, politické strany a hnutí, dokonce parlamentní politické strany SPD a KSČM, aniž by v ní byly uvedeny konkrétní důkazy o extremistické činnosti těchto subjektů a následoval návrh na jejich zákaz s odkazem na příslušné zákonné normy. Za páté, prvním konkrétním příkladem extrémní nekorektnosti zprávy jsou domobranecké spolky, které zpráva zmiňuje. Dotazem na vedení těchto spolků jsem zjistil, že žádný z členů těchto spolků nebyl v roce 2019 stíhán, natož souzen za trestné činy či přestupky extremistického charakteru. Za šesté, druhým vybraným postiženým je SPD, kde jediným konkrétním příkladem extremismu je, že jejich příznivec Jaromír Balda byl v roce 2019 pravomocně odsouzen za teroristický čin a vyhrožování teroristickým trestným činem, který spáchal v roce 2017, kdy ve dvou případech pokácel stromy na železniční trať ve středních Čechách s cílem vykolejit vlak. V situaci, kdy vysoce postavení členové v uvozovkách demokratických stran odcházejí s osvobozujícími rozsudky poté, co vyhrožovali oprátkou svým politickým oponentům, dokonce vrcholným ústavním činitelům či zabitím svým známým, pomlčka podnikatelům, je to opravdu úsměvné. Tak tady už nevím, jestli je na místě to slovo úsměvné, protože to je nejen výsměch všem občanům České republiky, ale vážení přátelé, to je otevřený projev zvůle. Tady tím nám jasně říkají, my si budeme dělat naprosto, co budeme chtít. Kohokoliv označíme za cokoliv bez ohledu na to, co ve skutečnosti udělal či řekl. Takže neuděláte nic nebo se nešikovně vyjádříte a můžete jít do basy, že se tedy vyjádřím poněkud hrubším způsobem. A na druhou stranu můžete vyhrožovat, můžete být sprostí, můžete podněcovat k tomu, aby bylo některým lidem ublíženo, aby byli dokonce i zavražděni a dokonce můžete i jasně formulovat, jak by mělo být naloženo s jejich tělem v průběhu té vraždy nebo po ní. A jste z obliga. Pokud někdo uzná za vhodné tyto projevy nechat bez potrestání, takže člověku se u toho někdy až chtělo smát, protože je to doopravdy absurdní, ale uvědomme si, že je to extrémně nebezpečné a že je to projev zvůle, jaký svět neviděl, protože tady je nám jasně ukázáno, že jakékoliv právní normy už neplatí, poněvadž na každého bereme jiný metr, to už není dvojí metr, to už je několik metrů, vždycky si vybereme ten, který se hodí a kdokoliv je ale vystaven nebezpečí, že bude za hloupost nebo dokonce za to, že nic neudělá, ani neřekne, ani to tak nemyslel, takže může být opravdu tvrdě postižen nebo postihován, stíhán a následně tedy postižen. Zatímco někdo druhý klidně může vyzývat k provedení násilí a bude dokonce soudem osvobozen, takže
to může činit bez omezení a beztrestně, čili tady nám jasně dávají najevo, že už právo neplatí. Nehledě na tu předsudečnou nenávist, o které do roku 2017 jsme neslyšeli a kterou polehoučku, pomaloučku, ani ne potichoučku, protože my jsme o tom informovali od samého začátku, zavedli, ačkoliv není nikde uvedena v našem trestním zákoníku jako trestní čin, tak ale ministerstvo vnitra si ji mírnix týrnix zavede, sformuluje a všechny orgány jednají, jako kdyby to byl trestní čin uvedený v trestním zákoně. To mi připadá naprosto absurdní a v právním státě nemyslitelné. Vždyť to není trestný čin. Trestní zákoník nebyl novelizován a neobsahuje nový trestný čin s názvem předsudečná nenávist. Ale ministerstvo vnitra s tímto pojmem pracuje, jako by to trestný čin byl. Takže není to, ačkoliv to vypadá opravdu směšně, tak to vůbec žádná legrace bohužel není. A ty orgány, o které se jedná, nám dávají jasně najevo, jak s námi budou nakládat. Budeš poslouchat, všechno bude v pořádku, když budeš dělat to, co je potřeba, budeš hlavně držet pusu. A pokud nebudeš souhlasit s některými opatřeními a zvedneš hlas, tak tady máme na tebe bič. A prostřednictvím této filozofie krásně a velmi snadno rozdělí i společnost. Kdo nosí roušku, je vynikající člověk. Kdo ji nenosí nebo ji jednou neměl, někdy ji zapomněl, tak je vyvrhel. Do basy s ním, do vězení. Kdo se bez odporu nechá očkovat, výborně dostane nasypáno do krmítka a dáme mu na chvíli pokoj. A kdo bude bránit svoje zdraví, tak zase budiš vyvrhel a zůstaň doma a nikam se ani nehni, protože nás ohrožuješ. A toto všechno povede k rozdělování lidí, takže lidi potom se budou hádat a napadat mezi sebou a ti, kteří to všechno zosnovali, budou sedět na vrcholku svých pyramid a mnout si ruce a smát se nám a plnit si své pokladny. Není to legrace, je to strašné. Na druhou stranu tohle všechno se může časem obrátit a já také doufám, že se obrátí proti těm, kdo tyto postupy a definice vymysleli, protože oni jednají přesně v jejich duchu. Ještě dočteme poslední závěr autora. Posledním příkladem jsou dezinformační média, jež jsou ve zprávě zmiňovaná 7x, aniž by se s nimi pojil jediný trestný čin či přestupek. Extrémismem tedy podle autorů této zprávy například je, že tato média informovala o vlasteneckém setkání v Příčovech, kritizovala odstranění Koněvova pomníku či poskytla prostor představitelům domobraneckých spolků. Zdá se, že už opět máme na ministerstvu vnitra úředníky, kteří by rádi určovali, o čem média smějí či nesmějí informovat a kriminalizovali odlišný názor. Tak ono nejen, že by rádi, ale oni už odlišné názory kriminalizují, jak je vidět. A hlavně, a teď se nacházíme v této fázi zhruba poslední 2 roky, probíhají intenzivní přípravy právě na to,
aby mohli být lidé za odlišný názor kriminalizováni. Kvůli tomu vznikla předsudečná nenávist a kvůli tomu jsou různé spolky či strany označovány za extremistické. Prozatím se jakoby nic neděje, jenom si takto v uvozovkách nadáváme a jednoho dne spadne klec a bude se v souladu s tím soudit. Tak doufejme, že na to nedojde a že naopak dřív se to vůči původcům tohoto zla obrátí, protože, jak jsem říkala již několikrát, je to přesný popis jejich vlastního jednání. Přátelé, já vám děkuji za pozornost, dáme si písničku a následují ozvěny minulého týdne, kdy se podíváme na hlavní události, které minulý týden proběhly. Hezké odpoledne.